Já totiž od jisté doby dávám přednost síle před touhou a povrchní elegancí. Není to pomalé? Pomalé? Můj malotraktor z brněnské zbrojovky snáší tedy rychlost? Naopak, miluje rychlou jízdu. Budete se divit, nastupovat. Hopla. Herečka Teneva, režiséři Naumov a Rostocký a Kočár. No tak jsme projeli městem a teď se blížíme do lázeňské čtvrti. Tady například to jsou lázně číslo 1. To lázně číslo 3. A pardon, lázně číslo 3. Tady je kavárna Elefant. Kavárna Elefant na druhé straně, pardon, na druhé straně, ano, ano. A tam nahoře, tam je Kamzík. To Socha. Jeleň. A to je jelen, pardon. Vy se karejte na všakade jednak v lošu. Že to je všecko jedno, samozřejmě, že? Ano, já tady po čtvrtý raz a myslím, že máte dobrý progres. Čím? No tak města auta, koní, města hotela, salaši. Salaš. Ano, a myslím, že příště budete mít město kina Laternu Magiku. A chtěl bych tak, že by vy znali lepše Karlovy. No já se v Karlových Varech moc nevyznám, ale na co jsem fanšmekr, to jsou osobnosti. Ty znám. Tohle například to je režisér Rostocký. Já jsem režisér Rostocký. Vy jste režisér? Ano. Vy jste režisér Naumov? No, ne, Rostocký, já mám vizitečku. A. Mám dnes hroznou žízeň. Kdybych náhodou zapomněl cestu domů, odešlete mě nevyplaceně na tuto adresu. Marga Barbuová se jmenuje ta krásná žena. A z oněch dvou mužů ten výřečnější je Jurije Darje. Společně hrají hlavní role ve filmu Bílý proces a nyní městem, kde žádná cesta nevede do Říma, ale všechny do kopce, jdou procesím k svatému Jánovi. Prosím, tady máme takovou naši zvláštnost. To je patron, který přesně pozná, kdo mluví pravdu a kdo lže. Prosím. Zaujměte svá místa. Několik otázek. Zalžete-li, rozsvítí se to světlo tady nahoře. Ano? Tak prosím vy, kolik asi tak vážíte? 50. I 4. A, no proto. A kolik vám je let? 36. Co vy si myslíte o svém kolegovi jako o herci? Extraordinaire. No, pardon. A co vy o své kolegyni jako o ženě? A jak se vám líbí zdejší počasí? Moc. Moc. Ano. A co si oba myslíte o Karlovarském festivalu? A Karlovarské. Antuja. Tak v tom jsme zajedno. Tak já vám přeju mnoho úspěchů a co vy byste ještě řekl mně? Viața mea nu mi s-a pus întrebări atât de inteligente. Že jsem ještě dlouho nikomu tedy nepoložil tak inteligentní otázky, ano? Děkuju vám. Na jugoslávské recepci sešlo se mnoho duchaplných lidí a ti stanovili novou definici. Recepce je událost o čtyřech etapách. V prvé etapě všichni přítomní procvičují obratle krční a zádové. Druhou etapu tvoří plenárky chuťových buněk na všech přítomných jazycích. Na pořadu schůze jsou pouze otázky a odpovědi. Třetí etapa je v podstatě orientačním závodem.
Čtvrtá a poslední etapa je vyznamení rozpadu na zájmové kroužky. Každý dělá to, co dělá nejraději. Chcete-li si zachovat přehled, sedávejte takto u baru, ale i tam musíte dávat pozor, aby se vám to nepomíchalo. Krátce poté, co přistál mezinárodní rozhodčí, nastoupila kombinovaná družstva internacionálů a filmařů k utkání století. Už při nástupu a fotografování to s hráči jen šilo, takže naděje na velký boj vzrůstaly. Rozcvička. Obětí kapitánů. Výkop. Během zápasu, o jehož délce není přesných zpráv, bylo vstřeleno 10 branek. Protože žádné mužstvo nebylo ani domácí, ani hostující, uhrál to soudce na remízu. Hráči měli být po zápase podrobeni antidopingovému testu, do této chvíle se však nepodařilo je chytit. Jedině brankář Šimánek odmítl opustit hřiště. Proč? Správně. Bez pojistek státní pojišťovny ani na krok. Ale dobrý den! Dobrý den, pane režisér! Dobrý den! Dobrý den! Prosím vás. Konečně jsem vás našel. Festival v plném proudu a vy tady u proudu? No já se festiválím. Festiválíte. Já jsem vám přišel položit nějaké otázky. Prosím. Tedy za prvé, co soudíte o nových vlnách v kinematografii? No v kinematografii, podívejte se. Vlny jsou, vlny jdou, vlny budou, jedna za druhou jdou, jak vidíte. Ano. Ale hlavně, aby nepřestali, aby nebyla tišina, víte. Správně. Máš ta vždycky zasmrání. A další otázka, co si slibujete od letošního festivalu? No od letošního festivalu, podívejte se, on je jubilejní. Ano. No tak to přece musí stačit, že? Úplně. To je od něj dost. Co od něj ještě víc chtít, ano. Můžeme od něj víc. Kdybyste dovolil, já bych se s vámi rozloučil. Jo, a nevadí vám to ten... Ne, to asi ponechám ještě pro zbytek festivalu, protože přece jenom je to určitá ozdoba. No, sluší, vy máte ještě další prut? No. Jo? A můžete tento postrádat dvě hodinky? Můžu. Já bych si došel do kina, ano. Na Kleopátru. Je tak a včas... příjemnou zábavu. Děkuji vám mnohokrát. Kláním se, mnoho úspěchů. Děkuji vám. Mnoho zdraví. Bylo mi ctí. Pro mě to byla taky. Čest. Probuď se a zabíjej.